Jmenuji se Pavla Štrbachová a starostkou města Smečná jsem čtvrté volební období. Možná i právě proto, že jsem ve funkci čtvrté volební období, tak už jsem se setkala s mnoha situací a případy, které každodenní život přináší. Na té funkci mě baví, že je pestrá, mohu ovlivňovat rozvoj obce a život občanů k lepšímu. Naším největším problémem byla odloučená školní kuchyně s jídelnou, která se nachází na druhé straně města a žáci museli každý den přecházet velmi frekventovanou silnici druhého stupně. Povedl se nám krásný projekt, který byl nejprve představen občanům, škole, pracovníkům jídelny, tak aby se podíleli na tom výsledném výsledku a realizaci. A když jsme došli ke shodě, tak se nám podařilo získat peníze na financování této stavby jak z Ministerstva financí, tak ze Středočeského kraje. Od loňského roku probíhá realizace, dneska již vidíme hrubou stavbu, jak bude škola vypadat. V minulých letech jsme také řešili nedostatečné sportoviště a sportovní zázemí nejenom pro žáky základní a mateřské školy, ale i pro sportující veřejnost a naše spolky. A před třemi lety jsme dávali do provozu sportovní halu a rekonstruovanou ještě k tomu budovu bývalé tělocvičny. Pochopitelně náš zájem není soustředěn jenom na základní školu, ale máme i mateřskou školu pro 110 dětí a v minulých letech jsme velmi investovali do rekonstrukce této mateřské školy. Velkým problémem v obcích je likvidace komunálního odpadu a i my jsme k tomu přistoupili s inovací. Zažádali jsme si o dotaci na výstavbu zapuštěných kontejnerů, kterou jsme získali. Stávající čistírna odpadních vod funguje 20 let a pro modernizaci a rozvoj města bylo potřeba vystavit čistírnu novou. Jsem velmi ráda, že v současné době zahajujeme stavbu nové čističky. Na našem území se nachází Ústav sociální péče a o jeho klienty my se pravidelně také staráme, setkáváme se s nimi. Je zde nejenom ústav, ale i domov důchodců.